Už po třetí se letos ve Starém Městě u Bruntálu slavil masopust. Tato tradice se do vesnice vrátila po mnoha desetiletích a získává si stále větší oblibu. Podle pořadatelů je nejdůležitější, že se daří dávat lidi dohromady. Bruntálsko patří k regionům, kde starodávné tradice po odsunu německých obyvatel po druhé světové válce zanikly. Teprve v posledních letech se je daří obnovovat. Já myslím, že dobrá počasí, hlavně dobré, protože loni bylo minus 20 a to bylo velice náročné, jo? Takže myslím, že to je fajn dneska. Líbí se mi to, no, už jsme tady po třetí se podívat. Po druhý, loni bylo zmrzlo, myslím, loni jsme nebyli. Tak je to pěkný, líbilo se nám to, nebo líbí se nám to. Co mám nejradši? Ten kolektiv, že se lidi sejdou a baví se. Život je krátkej, tak se musíme bavit. Za ten třetí ročník masopustu, který se koná, je opravdu už zážitek pro nejen pro naše místní občany, ale i pro ty ostatní, kteří jsou dojíždí třeba z Kroměříže nebo z Brna a chtějí se přijít s námi pobavit a poveselit a nachystat se na ten pust, který nám vznikne a těch 40 dní opravdu budeme snažit vždycky dodržet nebo připomenout o dodržení. Masopustního průvodu se ve Starém Městě účastní desítky masek. Přípravou na masopust žije několik dnů celá vesnice. Po průvodě na pozvání všech občanů můžou přijít si ochutnat teda zabíjačkové dobroty na hřišti, můžou přijít i na domácí slivovičku, která tam je k prodeji a samozřejmě i k vyhodnocení masek a závěrečná akce potom by byla v Kolibě. Pro nás je to třetí ročník a myslím si, že tento je nejpovedenější. Připojuje se čím dál tím více lidí, všechny chalupy téměř otevírají, což je pro nás bezvadné. Líbí se nám tady. Masopust má v skutku prastarou tradici. Jeho kořeny sahají až do Starého Říma. V českých zemích se slavíval už v raném středověku. Ladislav Oleníček, televize Polar, Staré Město.